Ahoj, vítám vás v dnešním Lojpe podcastu, kde mám Moniku Jungrovou. Ahoj. Ahoj. Monika má klub pro pejsky na Vysočině a věnuje se hlídání. Když odjedete na dovolenou, tak se vám postarává vašeho chlupáče. Sama je navíc aktivní pejskařka a vždycky měla maliňáky, teď má 2 a intenzivně se věnovala agility, noseworku a dalším sportům. No takže teď se pustíme do toho hlídání. Jak psi zvládají odloučení od páníčka? No, tahle otázka je hrozně častá od spousty lidí, ale já bych začala spíš takovým tím jakoby komplexním fungováním našeho hotelu, nebo takový ten celý koncept, protože pak se z toho dá pochopit líp, jak to ty psy zvládají. My to máme nastavený trošku jinak, než že bychom ty psy ubytovávali, že lidi přijdou, sepíše se smlouva, zavře se pes, ten se nakrmí, napojí, vyvenčí a ty psy štěkají, kňučej. Takhle to úplně u nás nefunguje. Máme to trošku s takovým přesahem. Ty lidi, co k nám chodí, tak už snažíme se poznat už předtím, než ten pes k nám přijde. Snažíme se poznat ty lidi a i toho psa. Často je to tak, že ty psy ještě než potřebují to hlídání, než potřebují ty lidi to hlídání a než vůbec mají termín dovolený, tak nás třeba kontaktujou, přijedou se k nám podívat a my se seznámíme, pejsek si to tam očuchá, koukne se, kde co je, projde si zahradu, projde si i ten hotel. Ono, ty psy, když už někde jednou byli, tak si to strašně dobře pamatují, oni to do sebe hrozně jako nasákávají, oni jsou jak houby, všecko hodně vnímají. A my se s těma lidma seznámíme, dáme kafíčko někdy, když je čas a trošičku se jako popovídáme i o tom psovi, co ten pes potřebuje, co mu vyhovuje, takovej ten nějaký komfort, aby jsme mu dokázali zajistit. Často k nám jdou, i se stává, že ještě než si toho pejska pořídějí, tak už se s náma jdou seznámit a když pak mají pejska, tak po těch 4 měsících zhruba, po očkování stekliny, k nám přijedou se s náma seznámit. Takže z toho plyne to, že ty psy k nám jedou, ale už jako vědí, do čeho jdou. A my si na ně děláme čas, když k nám přijede nový pes, který u nás ještě nikdy nebyl, tak víme, že jeden z nás, manžel, se kterým to děláme, nebo já, fakt je potřeba, aby jsme mu věnovali ten čas, ty první dny, aby jsme byli hlavně s ním, aby jsme trošku ten vztah spolu budovali. Aby to nebylo jenom o tom, že ho najednou vypustíme se smečkou psu a ten pes vůbec neví, u koho je, kdo na něj volá. A snažíme se ho vzít samotnýho na procházku. Mám spoustu pamlsků, hračky nebo co má rád a prokrmujem, aby jsme trošku navázali na sebe nějaký kontakt. Jo, probíhá to tak, že úplně reálně, když přijede ten majitel, tak vezme věci, které pejsek s sebou má, přijde do hotelu, my si píšeme smlouvu, popovídáme si, už v tu chvíli prokrmujeme pejska, snažíme se mu nabídnout nějaký hračky, nebo máme tam i připravený nějaký čuchací dečky, nebo jednoduchý hlavolamy, záleží, jak je ten pejsek zrovna naladěnej. Někdy je hodně zajímá jenom to čuchání těch jiných pachů, těch tam je strašně moc, takže na to nejsou zvyklí. No a potom, když už se majitel chystá k odjezdu, tak snažíme se, aby to nebylo úplně nějaký velký prodlužování, přece jenom ten pes dobře cítí a vnímá toho majitele. Ty emoce, jako ty psy hodně přejímají, takže je dobrý, když toho psa ideálně zabavíme a ten majitel úplně sám odjede a my právě pak s ním jdeme na tu procházku. A fakt se snažíme, aby trošku z něj spadlo taková ta nervozita z toho, že je v novém prostředí, tak ho jako fyzicky trošičku unavit, aby se to z něj vyplavilo všecko. Takže když majitel odjede, tak vy ho vemete na procházku, on se fyzicky unaví a pak ho zabavíte ještě nějak, aby když je sám, aby se nenudil. Jo. Jako máme vyzkoušený, že fakt ta procházka, běhání nebo nějaká takováhle aktivita, to strašně záleží na tom, co to je za psa, tak jim to hrozně pomáhá. Takže kňourání, štěkání se u vás nevyskytuje? Vyskytuje se to, když
vidějí, že bereme do ruky postroj, koloběžku a už je všechny strojíme a už to připravujeme, běháme tam po hotelu, tak to už prostě jsou všichni na špičkách a už začínají jako štěkat a kňučet a už se hrozně těšej. Někdy je to až hřev. Třeba u vrátek, než vystartujeme. To ty určitě znáš před běháním. Takže to jo, to je jasný, nebo když už jako jdeme krmit, tam už to ví a jsou rozdělený do těch svých pokojíčků, tak samozřejmě jsou natěšený, že jo, štěknou si. A nebo když někdo přijede, tak to je samozřejmě pozdvižení, že jo, když přijede nový pejsek, tak všichni to potřebují vidět, tak oni jsou jako zavření, ale vidí, takže samozřejmě taky jako štěknou nebo to. Ale když jsme tam takhle sami s manželem, s Markem, tak fakt ty psy jsou úplně v pohodě a žádný takovýhle problémy nemáme, že by nám někdo štěkal, kňučel, dobýval se ven. V noci je absolutní klid. Protože přes den unavíte, takže nemají důvod jako... Jo. Jak je tam máte rozdělený? Protože jsi říkala, je možný je mít jako povíce v nějaký boudičce, nebo mají pokojíčky teda. To zní úplně jako tak přijedu do luxusního hotelu, tam se prostě na recepci teda přihlásím, dostanu kartu. No, skoro úplně jsi to vystihla. Ne, máme tam takových 6 oddělených jakoby kojí nebo pokojíčků, záleží, co to je za pejsky. Když to jsou taky ty menší pejskové, tak to mají víc načinčaný, mají tam takový madrace, deky, polštáře, gaučík. Pak k nám přijedou psy, jako jsou třeba fakt nějaký běhací ohaři nebo pracovní maliňáci, tak to samozřejmě nemají až takhle, protože je potřeba je trošku ohlídat. Oni nemůžou mít tolik prostoru. Stalo se nám třeba ze začátku, že byl schopný třeba ohař přelézt tu koji, což jako jsme měli dost vysoký, ale i tak se to stalo. Takže jsme to museli i ze shora třeba zadělat, tak ty už potom nemají takovej pokojíček. Takže máme rozdělený na takový 3 jakoby pro taky ty hodný pejsky, který plně nelikvidujou všechno a 3 máme jako je takový, kde prostě můžeme toho pracovního psa nějak jakoby zavřít, aby si odpočinul, kde ani nevidí ven a neruší ho všechno kolem. Jsou typy psů, který potřebují mít úplný klid, aby nebyly Jo, takže máme takový jakoby dva směry toho. Jo. A je jednodušší, když tam dává člověk jednoho psa, anebo když ten pes má svýho parťáka a majitel tam dává rovnou 2 pejsky, jestli jsou třeba na sebe jako zafixovaný, odpočinou si tím, že jako jo, dobrý, kámoše tady mám, tak... Já bych řekla, že je to lepší, zvlášť když ten pejsek jde poprvé. Když tam jdou poprvé 2 spolu, tak je to takový úplně na pohodu, protože jsou spolu, samozřejmě dáváme je spolu. Někdy teda stalo se nám i, že přijel majitel a poprosil nás, aby byli zvlášť. Teď zrovna tam máme 2, je to labrador a maliňák a jsou to psy, takže je vůbec jako zázrak, že spolu doma to dávají. Oni spolu jako nevyrostli od malička, takže zvládají procházky, běhání spolu, ale dohromady bych je nedala a ani by to prostě nešlo. Takže i to se stává, ale když přijedou 2 psy od jednoho majitele, většinou jsou spolu a je to určitě lepší. To je jasný. Ale co se týče krmení, tak vždycky se snažíme oddělovat ty psy. Jo. Nikdy je jako nedám jim misku, že bych je tam nechala spolu. To neděláme. Mně přijde zajímavý, jak o tom mluvíš, že musíte mít strašně odhadlý ty povahy psů, protože co si dovolit, ke kterému vyplňují třeba majitele nějaký dotazník komplikovaný, nebo prostě tam máte pohovor na hodinu, kdy řešíte, co ten pes kdy dělá a pak ještě teda další umějí vůbec ty lidi odpovědět. No, to by si koukala, co mi lidi nosejí za lejstra. Jo, jako šanon a v pondělí je zvyklý na stříhání drápků. Tak, ráno, poledne, večer, odpoledne. Někdo to takhle sepíše. Sepíše mi to třeba do mailu, já si to přečtu dopředu, nebo mi to přiveze i napsaný na papíře. Někdy to je samozřejmě spoustu věcí, které jsou úplně navíc, ale já si to zase ráda přečtu, nebo se to ráda dozvím, protože čím víc věcí vím, tím líp. Když má pes třeba reakce na něco, strach z něčeho,
je fakt dobře, když to všechno víme, protože jak s ním nejsme pořád, tak nemusíme všechno vědět, může nás to překvapit. Takže tohleto se snažíme hodně jako si zapamatovat. Zároveň od těch lidí se i ptát, protože ne všechno je napadne nám říct. A s tím souvisí i to, že bereme, my jsme klub pro pejsky, takže bereme členy klubu a to už jsou psi, kteří k nám jezdí opakovaně. Někdy vezmeme i nového, když místo je, což bývá třeba na podzim nebo v listopadu, ale už to máme fakt tak obsazený, že bereme pořád ty samý, který k nám jezdí. Takže tím pádem my ty povahy už známe hrozně dobře a když má nějaký pes přijet, tak, nebo si objednává termín, tak já se jenom podívám do kalendáře a vím přesně, s kým bude kámoš, s kým ne. A už se to dá takhle naplánovat. A už se mě ptají i lidi, a co tam bude mít za kámoše a s kým tam bude. A oni už jim někdy i plánujou, jako, že se tam sejdou, aby tam byli spolu. No. Takže jako, když to tam toho psa bavilo, tak řekne fajn, tak chci, aby tam příště byl s tímhle a společně prosím tě do dvojky na koloběžku, jo. No, takhle to taky máme někdy. No. Takže jako odhadnout ty povahy psu je těžký ze začátku, ten první pobyt, než vlastně toho psa poznáme, ale pak už jako je známe a víme prostě, do čeho jdem a ten pes to taky ví, do čeho s náma jde. Takže v tomhle je to dobrý. Když bych chtěla se k vám dostat na hlídání se psem, nebo teda poslat tam toho psa, tak to místo bych se rezervovala už, když si vybírám štěně, ne? No, tak je to ideální. Je to úplně ta nejlepší varianta, myslet na to dopředu, že když toho pejska budu mít, že někdy prostě budu chtít odjet bez něj na dovolenou nebo pracovní cestu nebo někam a budu někdy to hlídání potřebovat. No. Je to jako mnohem lepší, protože ty psy, co už jsou u nás jakoby od štěňátka, tak je to znát, že jsou u nás fakt jako doma. Prostě ty psy přiběhnou, vletějí k nám a ví přesně, kde jsou. Lidi si už dělají srandu, naši klienti, že k nám jedou, ne k babičce a dědečkovi, tak starý nejsme s Markem, ale k teti a strejdovi. Takže ty psy prostě ví, kam jdou. Ale jako nemusí to být samozřejmě úplně od štěňátka, ty psy si zvyknou v každém věku. Ale když je to od štěňátka, je to lepší. Třeba plemena, jako je tibetská doga nebo Cane Corso, takovýhle plemena, když ty majitelé se nám ozvou třeba v pozdějším věku toho psa a my toho psa úplně neznáme, nedokážeme ho odhadnout, tak takový psy teď teda máme na úplně jako plnou kapacitu, takže teď nebereme vůbec, ale lepší je, když tyhle ty plemena fakt nás znají od štěněte. Jezdí k nám tibetská doga, vlastně ve 4 měsících u nás byla poprvé, jenom jako si pohrát na zahrádce s náma a i s majitelem tam byla samozřejmě. A je to mnohem lepší. Ten pes k nám jezdí vlastně pravidelně, třeba 5x, 6x do roka na nějaký třeba týdenní pobyt nebo 5denní a je to strašně znát, že ta práce s tím psem je jako úplně jiná. On hlídá samozřejmě, je to ostrý pes, ale nás bere jako rodinu. A je tam určitě i rozdíl, že ten pes teda ví, do čeho jde a zná vás a bude tam chybět takovej ten stres, že ježiš, já chci jít na dovolenou, teď co s tím psem, ten pes už je ve stresu a ono se to pak násobí, kumuluje a pak vlastně ta dovolená člověk si ani neužije, když jako se není jistý, co ten pes bude dělat. No, určitě. Jo. Určitě. Tak a když budu dávat psa na hlídání, co mu mám zabalit? No, to je taky vtipný. Stačí toho málo. Stačí očkovací průkaz a krmení, na který je zvyklý, který žere pravidelně, že když už jako mění to prostředí toho pobytu, tak je dobrý, aby neměnilo to krmení. Takže stačí tohle, ale spoustu lidí toho vozí mnohem víc. Oblíbenýho plišáka, toho mu pak sebere spolubydlící na pokojíčku. Tak, pak ho hledám po zahradě, aby jsme ho mohli vrátit. Spoustu lidí na poprví jezdí s opravdu velkým množstvím věcí, někdy i na podruhý, ale pak už se to jako úplně vytrácí a někdy zapomenou i to krmení a přivezou jenom očkovák. Že je hrozná sranda to jako pozorovat, že
jak jedou na poprví, tak právě je to i ten manuál k tomu pejskovi, kufry zabalený, jo, od fénu přes šampon, gumičky, ručníky, hračky, plnící pamlsky, plnící hračky, všechno možný. No a pak, když jedou jakoby znovu, tak už nepřivezou nic. Protože jako vidějí, že to není potřeba. Ten pes je bez těchto věcí v pohodě a my to všechno máme. Máme i ty plnící hračky, to máme od vás, ty kupujeme u vás od toho Westpo. Plníme je různýma jako buď tvarohem, jogurtem nebo konzervou nějakou dobrou. Takže tohle všechno jako u nás máme, takže není potřeba to vozit, ale ty lidi, když to přivezou, tak to samozřejmě použijeme a je to v pohodě úplně. Nakousla si česání, když k vám dáme, nevím, psa, u kterého je potřeba péče o srst, což já teda úplně neznám, tak vy i toho psa jako vrátíte v tom stavu, jakým přišel, že pak může jít na výstavu, nebo... No, během toho pobytu u nás vypadají jako takový táborníci prostě. Protože prostě lítají po lese, že jo, lítají s ostatníma psama, když se nám něčem vyválejí, tak je samozřejmě vykoupeme, ale během toho pobytu prostě jak si hrajou a běhají, tak samozřejmě jsou špinaví, jsou takový jako rozcuchaný a tak, takže děláme takovou tu údržbu jenom, ale když jedou domů, tak se snažíme je trošku jako vymydlit v uvozovkách, vrátit je v nějakém původním stavu a vyčesáváme, to je jasný. Teď jsme zrovna vyčesávali ovčanduze, který teda šli úplně takový jako ta podsada, takže jsme měli takovej jako fakt chuchvalec na trávě, chlupů plnou igelitku, no. Jo. Takže berete i psy, když právě zrovna pouštějí celý kožich. Neřeknete, ale nešlo by to za 2 týdny. Posuňte dovolenou. Jo, to neřekneme. to jako jo. A to my máme ten hotel takhle jako průchozí, že máme dveře jakoby vchodový z obou stran. Když otevře ty dveře proti sobě, tak někdy, když tam proběhne třeba švýcarák bílej, tak to je jako oblak, že jo. Takže tam jako vysavač je pořád v plném proudu a vysaváme denně, protože těch chlupů je spoustu všude. Jakou máte kapacitu, kolik jde takhle zvládnout psů? Kapacitu máme, jak jsem říkala, máme 6 takových oddělených pokojíčků. Máme takových 6 až 8 psů kapacitu, kterou naplníme vlastně celoročně, kromě té naší dovolený, když máme zavřeno. A nemáme to udělané tak, že by třeba svátky nebo prázdniny byly prostě naplněný víc. To třeba bývá někde v nějakých hotelech, mají třeba 20 psů přes tady ty termíny a pak mají málo nebo nic, ale snažíme se to fakt jako mít celoročně naplněný stejně. Takže jako přes léto to není, že bychom měli 15 psů, ale máme pořád jako kolem do těch třeba 8 psů. Někdy se stane, že se kříží příjezd odjezd, tak se třeba stane ten den, že tam je třeba 10-12 psů, ale je to vyloženě, že třeba 4 odjíždějí, 5 jich přijede. No. A jaký mají pak u vás teda režim? Už si nakousla spoustu věcí, co dělají, ale jak to je prostě ráno vstanou, mají nějakou ráno budíčka, rozcvičku? Tak řeknu to, jak to je takhle od rána, tak je to, že mezi 6:30 vstáváme, jdeme venčit. A vtipný je to venčení, protože ranní nebo večerní, protože lidi si někdy nám říkají, no tak to máte v pohodě, to prostě vypustíte na zahradu, že jo, zavřete dveře a počkáte, až se vyvenčej. Ale ono to takhle vůbec není, protože ty psy, jak v tom hotelu dostávají spoustu pamlsků a krmíme je tam a spoustu psů, tak je rádo na té dece a na tom gauči, tak oni brzo ráno, taky všichni nejsou zvyklí. Takže my, když je vypustíme na zahradu, tak oni se postaví ke dveřím. Koukají zpátky a nechtějí. A chtějí hned zpátky, že jo. Takže my se musíme oblíknout a jdeme s nima na tu zahradu, anebo chodíme na louku, hned za barákem a tam venčíme. Po tom ranním venčení, třeba kolem před tou 8 zhruba, tak krmíme. Většinu psů krmíme 2krát denně, když jsou štěňátka nebo nějaký mladý psy, tak i 3krát. Někdo vyloženě chce jenom 1 denně večer, ale většina je fakt jako, že 2krát denně, takže nakrmíme. No a taková ta největší aktivita je od těch 9:30, 10:00 do oběda. To je nejvíc vylítáme.
A samozřejmě s ohledem na to, co to je za plemeno, co to je za psa, jak který co potřebuje. Někdy berem na koloběžku, někdy berem psy na postroj běhat. S některýma zase chodíme na courací procházky, pomalý. Jakože se jde pomalu a čuchá. Tak, přesně tak. Máme třeba, k nám jezdí anglický bulldog, tak s tím samozřejmě, když je léto. Prosím, ne, už nechci na žádnou procházku. Tak. Takže je potřeba to přizpůsobit. Jsme na to 2 s Markem, takže Marek většinou má na starosti do zápřahu psy, protože třeba na té koloběžce já mám problémy. Když bych měla zapřehnout 2 psy, který fakt tahají, tak úplně jako radši jede Marek. Já jdu třeba běhat s někým psem a nebo jdeme na tu procházku, já vezmu třeba ty menší na procházku. Takže si to takhle rozložíme a snažíme se v poledne, aby měli nějaký klid, aby měli prostě odpočinek. Takže spaní bez oběda. No, právě s tím souvisí, že jim tam dáváme do těch pokojíků nějaký různý typ mlskový koule, plnící nebo lízací podložky, různý takovéhle věci na zabavení, nebo kousací věci, nějaký ty parůšky a takovýhle ty himalajskou tyčinku třeba, nebo tak. A oni si odpočinou. V tomhle jako je to hrozně potřeba, protože mám vyzkoušený, že když si ten pes neodpočine, tak potom z toho, jak on není zvyklý, ty psy nejsou zvyklí dopoledne takhle fungovat. Oni jsou prostě od rána do večera ve společnosti hodně psů, jako to oni zvyklí nejsou. A ještě jsou od rána na nohou, takže fakt je potřeba je zavřít, aby si odpočali. A v tomhle je hrozně znát, který pes to má naučený a který ne. Je to prostě vidět, že ti, co to mají naučený, tak fakt si zalezou a jsou rádi, že mají klid a fakt to využijou. Ale ty, co to úplně neznají, tak jim právě dáváme něco na kousání, lízání, oni se tím uklidnějí a pak si odpočinou. Ale je to důležitý v tom, že když bychom jim tohle neudělali a nezavřeli je, tak potom jako vzniká z toho takový chování až jako třeba reaktivní, nebo různě jako reakce, které prostě by normálně nebyly, ale ty psy, jak jsou přetažený, tak prostě by třeba můžou vystartovat věc na nějakého psa úplně zbytečně, jenom proto, že už jsou fakt přetažený a unavený. Takže na tohle si dáváme pozor, aby byli odpočatý. No. To se stává často, když je vícedenní tábor, třeba výcvikovej, takže ty lidi jsou naraz hrozně překvapený, že pes 4. den prostě vyjíždí na jiný psy, přitom jinak je hrozně kamarádský, ale to je tím, že ten pes už potřebuje prostě spát, být někde zavřenej a proto je potřeba od štěňátka učit, aby pes odpočíval. Ano. Je to přesně tak. Takže tohle jsme si zvykli dělat a hrozně dobře to funguje. A ty říkáš psí tábor a to je, jako u nás je to stejný, že to je prostě stejný režim. No. A většina psů ještě je zvyklá teda ráno, že jo, být vyčuraných 8 hodin, 9 hodin, někde i 10 prostě spát a pak nějaká krátká procházka, u vás mají týdenní režim. No právě, no. Takže fakt tohle jako musíme dodržovat. A odpoledne se snažíme nějak je zabavit zase jako hlavičku, trošku jako po té mentální stránce, nějaký čuchání nebo agility. Teď tam máme překážky agility, takže bereme nějaký psy třeba na tunýlky nebo nějaký skočky, slalom je učíme, tak to je hrozně baví ty psy, že mají nějakou prostě zase jinou činnost a aktivitu nebo hledání balonku po lese, tak to je hrozně baví. Se snažíme jako pořád si držet takové jako 3 věci, aby jsme ty psy uspokojovali a každýho trošku jako jinak, každý potřebuje něco jiného. Ale vždycky jako hlavní 3 věci, takový fyzický vybití toho psa, pak nějaký ten mentální trénink nebo takovou mentální stimulaci, aby ten pes trošku zapojoval i hlavu a ten odpočinek. Že tady ty 3 věci jsou taky jako nejdůležitější, kterých si držíme, aby každý ten pes to u nás vždycky ten den měl. Stává se, že vám někdo dá psa, vy ho tam naučíte strašných věcí a oni pak v tom třeba pokračujou? No, to se potom týká toho výcviku. To je zase otázka toho, když je ten pes u nás ubytovaný s výcvikem.
Když je to bez výcviku, tak jo, taky se ten pes naučí u nás jak nějaký prostě věci, které třeba jim pak ukážem, tak oni to dělají doma, to je taky jako sranda věci nějaký. A nebo i třeba v tom postroji, to je taky fajn. A za co jsem ráda, nebo co je taková jako naše myšlenka, ukázat těm lidem, že s tím psem to jde, že s tím psem se jde hejbat, jde s ním běhat, sportovat a toho psa to baví a dělá mu to dobře. A hrozně často už se mi stalo, že ty lidi třeba, když už měli toho psa doma a třeba po týdnu mi poslali video z běhání, jak spolu běhají, že pořídili postroj, já jim vždycky dám jako doporučení, který a kde ho koupit, nějaký odkaz jim pošlu, tak oni si ho fakt pořídějí a vyběhnou. A to mi dělá hroznou radost, že jako je motivujem k tomu s tím psem něco dělat. To mi přijde super. No. Nakousla si výcvik, že teda je možný se nechat hlídat psa s výcvikem. Myslím si, že moji psy čekají v řadě. Až budeš mít volné místo, tak jedou každý na minimálně 2 týdny. Co je tam všechno naučí za ten týden? No, ono je to takový, že když mi někdo zavolá, že bych chtěl bytovat psa s výcvikem, tak to samozřejmě... Je to německý ohář samec a prosíme tě na samotce. A naučit ho noswork, to je výzva. Jako. Tak takhle to úplně nefunguje, že by mi někdo dal psa a já bych mu ho vycvičila a vrátila hotovýho. Když vezmu psa na výcvik s ubytováním, tak je to tak, že ten člověk už předtím u mě byl na x hodinách tréninkových. Já znám toho majitele, znám toho psa a i třeba při těch tréninkových hodinách jsem toho psa snažila se něco naučit už jako s tím majitelem a před tím majitelem. Takže potom, když takovýhle člověk jede na dovolenou, tak je fajn, když mám u nás toho psa ubytovanýho i s výcvikem, protože můžeme pokračovat v té rozpracované práci, kterou jsme dělali. A pak, když ten majitel přijede, tak mu to ukážu a naučím ho to tak, aby to s ním dál dělal. Ono je totiž jako v tom výcviku psů mnohem důležitější to učit ty lidi, než ty psy. Takže v tomhle potom to funguje tak, že se to snažím učit ty lidi. To, co jsme dělali s tím psem. Ale třeba jako samozřejmě funguje to, že naučím ty psy nějaký různý triky, no tak to jim dělá, že jo, těm majitelům pořád, to je jasný, že naučíme prostě nějaký sudy, nebo učila jsem teriérku Spidermana, že dává zadní nohy nahoru na zeď a jako hodně dává nahoru a krásně se tím protahuje, předek jde dopředu. Tak to jsme třeba učili různé věci, nebo učila jsem jednoho Hovarda na příknutí, mi vytáhl papírový kapesník z takové krabičky a přinesl mi ho. To byla sranda. A to jsou takový jako kraviny, který potom ten člověk je jako nadšený, že to ten pes umí, tak ho baví s ním asi víc pracovat. Ale není to jako, že bych... Ono se dá předělat nějaký zlozvyky, dá se to, že to přeučím, ale mám vyzkoušený, že ten pes to má hrozně naprogramovaný na to, že to dělá s tím majitelem. Takže fakt třeba do 14 dnů, do 3 týdnů, co je s tím majitelem, se to zase jako pomalu vrací do těch kolejí. A není to dlouhodobě udržitelný? Není. Protože je to i o důslednosti toho majitele. Hlavně. A cvičíš jenom pozitivně a používáš klikr a vlastně nebo ten typ klikr tréninku. Jo. Klikr je když ten majitel, ono strašně záleží, jak ten majitel, jaký dokáže mít timing, jaký dokáže mít to načasování těch odměn, jakou dokáže mít intonaci. Když to má dobrý, což není moc často, tak není potřeba ani klikr, ale klikr je dobrý pomocník v tomhle, no, že tu práci udělá za něj v tomhle. No. A jezdí k tobě na hlídání jenom jako aktivní pejskaři, anebo fakt to je prostě, že mají doma mazlíka a když potřebují na dovolenou, tak k vám dají pejska? Jo, je to oboje. Je to jako hrozně různorodý. Jezdí k nám lidi, kteří fakt jako sportujou, kteří trénujou, dosahují nějakých úspěchů, třeba v nějakých sportech se psama. A potom jezdí přesně, jak jsi říkala, fakt lidi, kteří to je jejich miminko. Takže jako je to zase úplně jiná kategorie lidí se psama, ale v tom je to hrozně pestrý pro nás ta práce právě díky tomu. A plemena, máte nějaký spektrum plemen?
úplně všechny možný, jako na který si vzpomeneš od čivavy přes dogu, rottweilera, různý všechny možný. Labradodl u nás byl tak ten kříženec pudla s labradorem. Všechny možný plemena k nám jezdí. Ještě jsem se jí určitě chtěla zeptat, jak na dlouho je dobrý tam toho psa dát na hlídání, protože na webu máte, že berete jenom jako na delší pobyty, že nechcete na den, na 2, tak jestli to má i důvod jako kvůli tomu psovi? Jo. Je to právě úplně jako primárně ten důvod kvůli tomu psovi, protože spoustu lidí třeba mi zavolá, jestli by šlo jako na zkoušku na 2 dny toho pejska k nám dát. Jenomže já mám vyzkoušený, že když je ten pejsek u nás 2 dny, tak si nestihneme vůbec jako na sebe navázat žádný jako vztah se sebou, žádný kontakt, protože ten pes ty první dny, on hrozně jako nasává to prostředí a nasává do sebe jako všechno kolem, ty vzruchy, ruchy, psy, noví lidi, úplně nový prostředí. A tohle trvá. A fakt až třeba po těch 2-3 dnech začne vnímat, že jsme tam taky my. Ale strašně to záleží jako pes od psa, jo. Ale máme fakt vyzkoušený, že si to sedne a je potřeba jako aspoň těch 5 dní, aby jsme spolu nějak začali pořádně komunikovat a nějak se přizpůsobili i tomu, co ten pes potřebuje a tomu režimu, protože ten režim je fakt úplně jiný, než na co je ten pes zvyklý. Takže my mu začneme vlastně měnit ten jeho režim a než vůbec on se rozkouká, tak už se jede domů. Takže proto máme nastavený tady ten pobyt od těch 5 dnů, ale s tím, že se samozřejmě můžou přijet k nám podívat předtím. My se seznámíme, nějakou dobu u nás jsou a ty psi to prostě u nás vidějí. No. A druhá věc, proč to tak máme, je vyloženě ta z těch kapacitních důvodů, protože když někdo třeba půl roku dopředu chce zarezervovat víkend, když se sejde takových lidí víc, tak já jim to zarezervuju, jenomže potom potřebuje někdo na 3 týdny, 14 dní a já bych měla ten týden prázdnej a budu mít plný jenom víkend. Takže úplně to jako logisticky nešlo. Takže proto prostě máme, jak mají třeba na některých hotelech pro lidi mají sobota, tak to my takhle nemáme, to nemůžeme těm lidem udělat. Ale aspoň to máme omezený trochu těma dníma, že to není jako pátek až neděle, to prostě takhle dopředu rezervovat úplně nejde. Když ale mi zavolá nějaký klient, který k nám dává psa často a řekne mi, potřebuju prostě víkend pohlídat za 14 dní, šlo by to, tak já se podívám, co tam mám za pejsky a když je to tam v pohodě a ten pes je v pohodě, vidím, že by to šlo spolu, tak ho pohlídáme, to je jasný, i na víkend. Že můžou být s někým na pokojíčku, No, právě. Já si vždycky dělám srandu. Já mu tam dám fenku na pokoj, to bude za příplatek. No, takže je to všechno o domluvě. No. A když vám někdo dává psa a krmí třeba barfem, to zvládáte taky? Jo, máme na to 2 mrazáky připravený. Buď si přivezou svoje maso, nebo máme i my naobjednaný, záleží, co ten člověk chce. Buď mají připravený krabičky, přesně jako, dokonce u nás byla jedna klientka, dělá poradkyni pro jako barv, jako ty složení, jak to má vypadat. No tak takový krabičky luxusní, to jsem jako ještě v životě neviděla. Krásně, to mělo úplně jako poměry, fakt udělaný moc hezky, maso, zelenina, přílohy a tak. Takže naplníme mrazák a pak dáváme podle toho, jak nám řeknou. No. Ale s tím, že vždycky upozorňuji, že u nás mají větší zátěž, takže je potřeba jako přidat na té krmní dávce. Jo, aby se nevrátili, pak vyhublí. A je možný teda k vám dávat i na odtučňovací kůry, jo? No, to jsou právě ty kondiční tréninky, co tam máme napsaný. ono jako kondiční trénink pro každého psa znamená něco jiného, že jo? Kondiční trénink může mít i ten anglický bulldog, který k nám jezdí. A taky, že má, jo, taky k nám ho vozí paní a vždycky říká, chtělo by to, aby trošičku zhubnul. Protože jako pro to zdraví je to dobrý pro toho psa, když není úplně tučnej. Taky máš pocit, že poslední dobou je víc a víc obézních psů? No, mám. A jako jsem z toho nešťastná. Je to jako fakt
hodně toho je. A spousta lidí si to neuvědomuje a jsou fakt přesvědčení, že ten jejich pes je úplně v pořádku. No, to je přesně ono. Máme jednoho Evropáka, my mu říkáme tlusťoch a nejhorší je, že on je stejně tlustý, jak většina ostatních teď závodících psů, ale prostě ten pes má nadváhu, je to tlusťoch. Ale to je právě daný tím, že ty lidi úplně nedokážou odhadnout, jaká je ta ideální váha, no? Nedokážou jakoby tohleto si představit. No. Takže jak vám můžou jít teda, jo, a vracíte je ve stejný, jako, anebo to řešíte i za majitele, že teda tady jsme vyhodnotili, že by potřeboval trochu. No my se neptáme. Prostě jako většina psů nás hubne, no. Jo. Jako pak jsou psy, který přijedou hubený, a těch je hodně málo. Tak u těch se snažíme teda, fakt je krmíme hodně, protože když zhubnou, tak je to jako blbý, no. Snažíme se je hodně krmit a dávat právě i ty svačinky, které třeba dáváme v poledne do nějakých těch lízacích věcí, podložek a tak, aby nám moc nehubly, no. Jo. Tak to máme zase ségru toho tlusťocha, to je zase hodně hubená. No, některý psi k tomu mají takový jako sklony, takže to se pak musíme snažit je pořádně krmit. My jsme teď vychytali, výborně sedí sádlo, když dáme do toplu plný prostě sádlo. Nebo škvarky, jo, to je dobré. No, ale pak tlusťoch závidí, jo. Chudák tlusťoch. To je blbý. Dostává pak takový prostě kůrky. Jo. Je pravda, že když otevřu taky nějaký takovéhle škvarečky v hotelu a teď jako vím, že některý pes je na dietě a nemůže to, ale on to cítí chudák. No, tak musíme pak dát něco dietnějšího. No. Maximálně tady kus kuřecího. No, přesně. A to taky spoustu lidí jezdí s tím, že jejich pes má alergii, no, na něco. Většinou to bývá teda na kuřecí. Takže si musíme dát pozor i na ty pamazky a na to krmení, aby náhodou jsme jim něco nedali, no, aby to nebyl problém. Můžeš nějaký psy pustit na volno, nebo se bojíš? Nějaký psy pouštíme na volno, ale hodně si to hlídáme. Máme na psy GPSky, takže když už nějakýho pustíme, tak se snažíme s GPSkou, ale většinu psů dobře známe, takže už víme, který můžou na volno, který musíme mít na stopovačce. A sranda je někdy, když takhle přijedu, ještě úplně neznám ty psy, tak někdy se stane, že ty lidi mi řeknou, jo, to na volno, to určitě pouštíte, to je úplně v pohodě, to není problém vůbec. A teď na té zahradě ten pes prostě vůbec neví, že jsem na něj zavolala, vůbec prostě neví, která bije, jak se jmenuje. Že pak ho vezmu na stopovačku dlouhou na louku a prostě vím, že ho nemůžu pustit, no. Ale spoustu psů pustit můžeme a máme to jako vychytaný v tom, že když jedeme s nějakýma psama na postroji, tak třeba 1-2 psy vezmeme na volno k tomu. Oni totiž vůbec nemají čas dělat žádný lumpárny, začuchávat se. Běžej. Jo, a i když by se někde trošičku se začuchají, tak okamžitě jako nás dohání a jsem pro ně taková běžící srna úplně na té koloběžce. Takže se snaží stíhat smečku a držet se ve smečce. Jako základ i na těch procházkách, když máme ty psy na volno, je, aby jsme je nenechali se nudit. Nesmí se nudit a tak jako začuchávat a jet si po svým. Fakt se snažíme mít pomlsky, hračky a pořád jako s nima něco dělat a komunikovat s nima, s těma psama. Nejde to jako, jak si někdo představí, že jako máme úžasnou práci, že jdeme prostě na procházku, můžeme telefonovat celou procházku, třeba jak to některý lidi dělají, nebo různě se jako kochat přírodou a tak. Úplně jako je to naše práce, je to zodpovědnost obrovská, takže se těm psům musíme věnovat i na té procházce. Tohle na to venčení přijde vždycky jak digihra, prostě sledovat tady, tam prostě a 100% ve střehu, ani chvilku vypnout. To je přesně. Já nevím, kolik ty máš psů, z kolika chodíš? Teď jenom 3, ale stejně to stačí. Stačí to určitě. No, tak mi někdy se povede, že třeba i s 8 psama jdeme najednou, taky se to povede, ne vždycky. A to potom je přesně ta digihra, kdy jako opravdu to jako se snažíme mít s Markem pod kontrolou a máme. A některý jsou na vodítkách, některý puštěný, ale musíme to hlídat. Ale oni jsou jako takový hodně v grupě, jak prostě jdeme s více psama, tak se nás dost držej. Jo, že ty psy mají vedle sebe další psy, takže to není, že by úplně koukali jinam a hledali kde se šustne. Určitě si spousta lidí myslí, že máš práci snů, takže
vyvrátíme určitě, venčíš za každého počasí. Jasně, venčím za každého počasí a když se Marek jede krásně projet na koloběžce, tak já třeba jdu uklízet hotel, tak to tam lezu po kolenou, vytírám, že jo, čistím okna, peru deky, to perem pravidelně, že jo, po každém psovi deky, po vlečení, myju misky, jako je potřeba toho spoustu, co je jako důležitý, aby bylo připravený, když ten pes jde se ubytovat, tak to prostě musí být už jako udělaný. Smlouvy připravuju, faktury píšu, to je moje nejméně oblíbená činnost, sedět u počítače, to nemám ráda, takže faktury, to je všecko na mě, tady ty věci, co se týče jako počítače a smluv a takovýchhle věcí. A čištění hotelu. Opravy má na starosti Marek. Takže ten opraví rozškrábaný dveře. Tak, zabrousíme, natřeme, různě jako něco špatně jezdí a tak je to potřeba jako promazat a tak všechno možné. A máš ještě pak sílu na svoje psy? No, mám. Ku podivu mám. Svoje psy neberu sebou na ty procházky, většinou ne, protože když máme sebou třeba 5 psů nebo 6, tak každý další pes navíc je práce navíc. Takže své psy nechávám doma. A já mám dvě feny. Když jsme měli jednu, tak se to dalo, že jsme ji brali sebou. Ale jak už jsou 2, a to asi sama dobře víš, tak už je to taková smečka trošku. A už je to horší brát sebou. No. Berem třeba do postroje k nějakému psovi, že ji zapřahneme, když teda nemáme na hotelu nějakou, kterou bychom zapřahli, nebo nějakého jiného psa. Ale jinak je necháváme doma a pak až po práci se jim věnuju. Nebo v mezičase. No, ale ta práce není omezená, jakože ve 4 padla hotovou prostě, no, takže kdy si po té práci najdeš ten čas? No, když psi odpočívají, nebo když je s nima někdy Marek, když se nějak prostřídáme, no. Ale je to, jak říkáš, je to práce až do večera, takže my i když třeba večer si chceme dát s Markem víno, tak musíme přemýšlet, kdo půjde venčit, aby se pak nestalo, že si dáme víno a pak je tam všechny pustíme dohromady. To se samozřejmě nemůže stát. Takže jako fakt až do večera musí člověk přemýšlet, co dělá a kam půjde a tak. A máme je tam pořád, že jo? Tak naše děti, ty psy. No. Jo, je to i jako v souvislosti s tím, že třeba je hlídat po tom krmení, kdy my třeba kolem 5, půl 6 krmíme. Děláme to proto takhle brzo, aby to nebylo, že je nakrmíme večer, třeba v 10, zavřem a pak do rána nevidíme. To jako nechcem. Takže je nakrmíme, odpočinou si a pak ještě venčíme před tou nocí, aby jsme je měli po tom jídle prostě pod kontrolou a viděli na ně. Ale stalo se nám třeba, že u nás byla Fenka, která měla průjem a pak i začala trošku zvracet, byla taky úplně se mi nezdála na večer, takže jsem jí vzala k sobě k posteli do ložnice a měla jsem jí prostě u sebe, abych na ní viděla. No taky jsme v půlnoci jeli na veterinu, protože už jako se mi to nelíbilo, ale když prostě se mi nějaký pes takhle nezdá, tak si ho vemu prostě domů k posteli, no. Aby se ho měla pod kontrolou. No. No, tak... Takže jako i v noci. Chápu. jo. Máš nějaký oblíbený plemeno nebo někoho, koho hlídáte opakovaně a máš jako svého favorita, oblíbence? No tak když přijede maliňáček, tak já jsem nadšená. Když tam máme 3. malinu, tak to jsem ráda. Ty ovčácký plemena máme rádi, protože se s nima dá dobře pracovat. Ale pak třeba jako jsem ráda, když přijede někdo jako úplně zase z jiného soudku, protože se stane, že třeba měsíc tam máme samý takový ty tažný psy a hodně sportujeme a běháme a pak když přijede prostě třeba beagle montík, který prostě se jde mazlit a ňuňat a konečně se může jako normálně projít s ním, tak je to zase hrozně jako příjemná změna. Takže my jsme asi rádi úplně jako za všechno a je to takový pestrý, že to není pořád monotónní, jo? Že kdybychom měli mít pořád jenom tahací a furt jenom běhat dokola, tak za chvíli budeme úplně vyšťavený. Budeme průhledný. Tak. Takže i rádi, když přijedou nějaký třeba Yorkshireci nebo zrovna anglický bulldog, neroušek, ten k nám jezdí úplně od malička.
Zrovna paní mi psala, ještě než si ho vůbec pořídila, tak u nás byla, takže Neroušek k nám jezdí pravidelně a s tím to není na běhání, s ním je to na takový jako procházky po lese a je to hrozně fajn. A máš nějaké třeba tipy, co je dobrý toho psa naučit, aby zvládal líp hlídání? No, tak ten tip, už jsme říkali na začátku, dobrý je, když si to teda zařídí dopředu, ty lidi, když už mají trošku jako domluvený, kam by chtěli psa dát, když to bude potřeba. To si myslím, že je super, protože se stává i, že třeba musí do nemocnice, taky už jsme se s tím setkali, a potom už je to jako problém to řešit narychlo. Takže je fakt dobrý, když to mají dopředu. A tipy konkrétně, který, jako co toho psa učit nebo k čemu ho vést, tak jasně základ je ta socializace, aby byl zvyklý na lidi, jiný prostředí, na jiný psy, ale právě strašně dobrý je učit toho psa i nějaký ten odpočinek, takovej ten s kamarádkou, trenérkou, tomu dali název, jsme se tomu smáli, a aby uměl ten pes zaparkovat. Prostě aby měl parkování, no. Aby dokázal si odpočinout, protože tohle u nás hrozně potřebuje. Jo, když by to fakt jako neuměl a měl s tím velký problém, tak si neodpočine a pak z toho právě plynou i třeba takový ty jako nežádoucí reakce, který jako není to dobrý. Prostě ten pes potom je takovej přetažený a není to pro něj úplně jako ideální. Takže zvykat na ten odpočinek, to je prostě super. Spousta lidí vlastně nepozná, že ten pes je unavený a ono to jako s dětma. Když pak už jsou přetažení, tak oni jsou vlastně víc rozjetý. Ale už je to prostě pak přes čáru, no. Je to tak. Tak jo. A máš ještě nějakou dovednost, kterou ti přijde jako obecně u psů, že je důležitá, něco, co by měli umět? Mimo odpočívání, tam se shodneme. No, spoustu psů, je to takový jako strašně jednoduchý, ale u spoustu psů vidím, že to nemají a to je jako reakce na to jeho jméno. Když prostě zavolám jeho jméno, tak je skvělý, když ten pes se otočí a běží a je zvyklý z prokrmování z ruky a nějaký pamlsky za to. Takže to je pro nás obrovská pomoc, když ten pes slyší na svý jméno. To mi přijde super, když to ten pes umí a je na to zvyklý. Ale strašně málo psů to takhle má. Aha. My říkáme, že vlastně první, co se učí pes, jméno, odměna. No, my to tak říkáme, no. jo. Tak no, jenomže potom je jako v finále, když seš jako mezi těma nepejskařema úplně, ne, všichni nejsou pejskaři, všichni netrénujou, že jo, nechodí jako k trenérům na cvičení, tak potom to úplně taková samozřejmost není. Tak to jsem moc ráda, že jsme tady vypíchli takovou jako základní věc, protože o tom jsme se dlouho nebavili a vlastně je to jako úplný základ. Pro nás je to dost podstatný, protože to potřebujeme, že jako první věc. No. Takže 5 dní trávíš tím, že říkáš jméno a odměňuješ. Tak. No, je to a tak. Po 5 dnech jede domů. No, jo, ale já se snažím, když něco takhle vidím, vyloženě, že by tomu psovi pomohlo, a jako nemá to zmáklý, tak se snažím to těm lidem říct, jenom jim na to třeba upozornit, že by bylo fajn, kdyby tady to trošku jako potrénovali. Že budou mít pak lehčí život. No, že přesně, že se jim bude líp soužít spolu. A kolik si myslíš, že je ideální mít doma psů? No, tak já jich mám doma denně dost. Měla jsem vždycky jednoho, tu svoji maliňačku, a teď mám 2 a myslím si, že to je super, že když třeba nemám tolik času, nebo jsou sami doma, nebo někam jedu, tak je fajn, že jsou 2, že ten pes není sám. Ale zase strašně to záleží, si myslím, na těch okolnostech a na těch podmínkách toho člověka. Že umím si představit, že kdybych někde pracovala a třeba si brala psa s sebou do práce, tak určitě je úplně ideální mít jednoho psa. A je to super. Takhle jsem víc doma, ale zase, když ty psy zavírám, tak jsou zase zavření spolu a není tam ten pes sám. No.
Takže za mě, jako pro mě, 2 psy jsou super. A poslední otázka bude, jak jste se vůbec dostali k tomu, že jste udělali klub pro pejsky na Vysočině a začali tímhle stylem hlídat psy? No, my se známe už jako když jsi byla malá, já tě znám s bostonským teriérem. My se známe už hrozně dlouho, ale to už tady říkám v podstatě u každého podcastu. Tak známe se, když mě bylo 12, tak to by bylo, nevím, o rok. Z té doby si tě pamatuju, přesně. Tvůj tatínek běhal? Jo, no. Takže už jsem se těm psům věnovala, vyrostla jsem na cvičáku. Ale potom jsem si vzala Marka, se kterým úplně jsme jako nebyli nikdy usazený, protože jsme se stěhovali kvůli jeho práci různě. A usadili jsme se na Vysočině, kde se nám líbilo. A když vlastně manžel končil s tím svým fotbalem, tak jsme se rozhodli, že vybudujeme nebo postavíme hotel pro psy. Začali jsme zjišťovat, co k tomu všechno potřebujeme. Jako nebyl plán a ani to tak není, že bychom tam měli nějakou velkou budovu. No vůbec ne. Jako je to fakt jako dřevostavba, prostě útulná, malá pro pejsky. A začali jsme zjišťovat, co je potřeba k tomu všechno. Začali jsme na stavební úřad a tam jsme vlastně zjistili, že je potřeba toho strašně moc, aby došlo k nějakému stavebnímu povolení, kolaudaci a tady tomu všemu. Takže jsme tady to všechno absolvovali a byla u nás veterinární správa na kontrole, hygiena, všechno prostě, co má být ke kolaudaci. A začali jsme s tím, že pak jsme udělali webovky a tak všechno, ale měli jsme vlastně nejvíc lidí z doby, kdy mě znali ještě, když jsem si cvičila nebo když jsem běhala se psama, tak vlastně z Kladna, z Prahy a tady odtud jsme měli nejvíc lidí vlastně paradoxně a až z okolí až jako pozdějš. Uh-huh. Takže mě znali už jako z dřívějška a díky tomu vlastně jsme začali od začátku, že neměli jsme plno v začátku, určitě ne, to je jasný, ale jako postupně jsme se dopracovali tam, že i jako z okolí nám dávají psy, ale je to fakt jako z celé republiky. Jezdí k nám z Ostravy, z Ústí nad Labem, z Chomutova, jako odevšuť, no. Já, jak jsem to poslouchala, tak kdybych nechávala hlídat psy, tak jako už aby si s nás tam dala někam na čekací listinu. Jo, to budeme rádi. Protože je to jako hrozně hezký přístup a je jako super, že vás napadlo to dělat tímhle stylem. To je super. Jsem ráda, že se ti to líbí a jako snažíme se to dělat prostě srdcem a jako trošičku, aby to mělo přesah. Nejenom, že hlídáme psy, ale aby to bylo fakt jako trošku nad to. Aby ty psy se cítili komfortně a takový to welfare každého psa, aby bylo zachovaný po všech stránkách. Super. Tak já děkuju, že jsi sem dorazila a že se s náma podělila o to, jak hlídáte psy. Já moc děkuju za pozvání. A diváky, děkuju, že jste doposlouchali až sem. Loučíme se s váma a pokud budete řešit hlídání, tak určitě se ozvěte Monice. A tímto se s váma loučím. Ahoj. Ahoj.